tam nebylo to logo. Dnešní den je skutečně v historii Národního technického muzea jedním z nejdůležitějších dnů. Troufnu se říct, že patří mezi ty tři nejdůležitější v historii, ve 103 leté historii Národního technického muzea. Nejprve bych chtěl jenom připomenout, že technické muzejnictví v Čechách má samozřejmě daleko delší tradici, než je vznik Národního technického muzea, respektive Technického muzea Království Českého v roce 1908. Teprve na základě rozhodnutí federální vlády z roku z října 1990 se podařilo tuto budovu celou znovu navrátit Technickému muzeu. S tím také souvisí to, že bylo nezbytné tuto budovu rekonstruovat. Budova nebyla vlastně nikdy dokončena a její podstatná část vlastně byla znehodnocena množstvím nepůvodních vestaveb, které zde byly realizovány už v období druhé světové války a následně zejména v 50. letech, kdy budovu užívalo ministerstvo vnitra a ministerstvo obrany. Mě by zajímalo, jestli tu bude nějaké množství věcí, na které se budou moct návštěvníci děti sáhnout, něco si zkoušet. Například v dopravní hale, kde je historie dopravy, tak je tam vlastně parní lokomotiva úzkokolejná, která jezdila v Poldovce na Kladně, čili na tuto lokomotivu si budou moci děti vlézt, budou se tam moci nechat od svých rodičů vyfotit. Také je připravena motorka hradní stráže, je to motorka BMW, na kterou si budou moci děti vlézt, vyzkoušet si to, jak se jezdí v doprovodu po prezidenta republiky. V současné době dochází k otevření, má-li se to vzít na metry čtvereční, tak je to zhruba 50%, na počty expozice to něco přes 2/3. Úplně nově je to expozice tiskařství a poligrafie, renovovanou expozici je expozice astronomie, která je doplněna o matematické a počítací stroje, no a samozřejmě nemohu zapomenout na expozici, ve které je představena historie fotografie, tedy fotografický ateliér. Další expozice plánujeme otevřít zhruba do roka, to znamená především to bude onen velmi známý a posluchači si to velmi dobře pamatují, uhelný a hrudný důl a samozřejmě další taky velice zajímavou expozicí, která tady doposavat nebyla, je také technika v domácnosti. Jsou to autorská díla slavných architektů hned v našem sousedství Josefa Zítka, Josefa Šulce, Jana Stokrevy.